Vy jediný, opravdový a nefalšovaný zástupci pravýho mužského pokolení vám přejeme k nastávajícímu svátku MDŽ ještě více rovnoprávnosti, ještě více spokojenosti, ještě více samostatnosti a ještě více, abyste nás více měli rádi. K tomu vám ředitelství posílá bombonierku, teda Dominik předá kytičku a od Oskárka pusinku. Milí vám, želi vás tak rád. Ano. Ale ještě nakonec. My jediný zástupci pravýho nefalšovaného mužského pokolení vám přejeme. Jste už vymyslet něco jiného. Jsi se zbláznila, ne? Každý ženský novou gratulaci. Jak to se mnou mluvíš, že našeho svátku? Posílá v tom bombonierku. Lahůdky líbají těm Dominik. Já jsem tak. Dneska rozhodujeme my, děkuji. Ale podniku mi ho může dávat ještě punčocháčevi. Je soudruh podvedoucí, nechtěl bych se s váma gratulovat, je to spojený s líbáním. Dnes nemám čas, až příště. Viděli jste ho? Chodí jak náměsíčnej. Jako by na něj šlo nějaký jarní mámení. To, že jsi se přinejmenším zbláznil. Teď mě oznam, že mě zítra pošleš 2000 velikonoční zajíčků. Třeba já teď mám nějakou oboru nebo co? No to se nezlob. Tě budu šťastný a veselý. Oni mají plný skladí zajíců a my se z toho svým frníme. Poslyš, jaký je hlášený počasí? Cože? Jaký je hlášený počasí? Že bude hezky. Tak to jsme v kýblu. Tady je Karas, dejte mi kalouse. Proč? No proč? No pač jsem objednal spoustu šleháčky v domění, že bude dejte jako z konver, když si budou dělat dorty, rakvičky se šleháčkama, kafíčko se šleháčkou a takhle mě toho polovina zbude. No! Tě buchol do Karas. Ojdíku, prosím tě, kolik jsem si objednal mazanců? 300 víc. Nemohl bys mi poslat 500? No pač je hlášený hezký počasí. No tak lidi přece nezůstanou kvůli mazanců hodin díl v Praze, že jo? No, buď tak hodnej. Hele, na revanš, mohl bych pro tebe něco udělat. Mohl bych ti poslat 2000 velikonočních, jo, oni už ti volali, no tak šťastný a veselý. Manželce taky tě budu. Pane vedoucí! Já nejsem vedoucí, já jsem jen zástupce. Kdybyste byl. Přivezli plný auto zajíčku, kam je máme dát? Všude. Do zeleniny snad ne. Do zeleniny taky. Dávejte je jim na pokladnu. Soudruh vedoucí, ty mandarinky nepřivezli. Zavolám tam. Zavolám. Já to lidem slíbila, jak potom vypadáme. Řekl jsem, že tam zavolám. No a taky rychlený kedlubny by se slušely, když jsme ta reprezentativní prodejna. Když jste to slyšela, řeznou kedlubny. Já to četla. To mají takový vytápěný skleníky, ale letadlama to vozej do města a kedlubny jsou zdraví. Dobrý den. Dobrý den. Už jsme se dnes viděli, ne? Máte pravdu, promiňte. Já už jsem z toho blázince celý zpytomělý. Přivezli zajíce. Já vím. Někdo asi zapomněl odebrat, co naplánoval a my to teď musíme prodat. Asi. Haló, pane, košík. Promiňte. Málem bych se dopustil cestu. Meteorologové říkají, že o Velikonocí bude krásně. Ano. Co vůbec děláte na svátcích? Jak kdy? Dřív jsme jezdívali ven, teď zřejmě budu dohánět, co jsem v domácnosti zameškala. Přeci jen byste si měla vyjet do přírody. Aspoň na den. Začíná předjaří a to je aspoň pro mě doba v roce nejkrásnější. Když vidíte, jaký kus mokré hlíny musí třeba taková sněženka odvalit, aby se dostala vůbec na svět, tak to teda obdivujete. Znám,
krokus, ten odvalí třeba i pořádný kamínek, když mu stojí v cestě. Krokus, ten je... Já bych se na to díval hodiny, já bych, víte, Ani, Miláčku, tak jsem tě přece jenom našel. Nazdar. Tak tady si rozbila svůj stan. No, máš to tady hezký. I když jsem slyšel, že jsi tady jenom jako námezdní síla. Nebudu rušit, mám nějakou záležitost. Ty nás nepředstavíš? To je zástupce vedoucího soudu Vilímek a tohle je můj bývalý manžel. A těší mě, Vilímek. Mě těší holub. Doufám, že se tady na Aničku hodí. No, já myslím, že v mezích daných možností, ano. Já vám totiž musím prozradit, že jste získali prvotřídní sílu. A kromě toho Anička, zlatá holka. Takovou už v životě asi nenajdete. Přišel ses domluvit o dětech? Nebudu rušit, mám nějakou záležitost, moc mě těšilo. Mě taky a, jak říkám, chovejte mi tady jako bavem. Ano, jistě. Naschledanou. Naschledanou. Je to opravdu nezbytně nutné, abys tady hrál takový divadlo? Ale proč divadýlko? Protože jsme rozvedení, si přece nemusíme odkousávat krčky. No dobře, přišel ses domluvit o dětech? S tím Prosím, jedno máslo. Prosím, dobrou chuť. Rád bych se domluvil o dětech. Já, že jsi za nimi nebyl už 3 měsíce. Mě to totiž byli takový trochu bouzlivý. Vaše přání. 15 kaput. 3 měsíce, ale teď už vás budu navštěvovat pravidelně. Kdy je chceš vidět? Dneska by to nešlo. Šlo. Přijdeš za nimi? Ano, večer. Jsem strašně zvědavý, jak jste se zařídili. Já tady mám opravdu hodně práce. Dovolíš? No, promiň, a nechceš pomoct? Já teď mám chvilku čas. Ne, děkuju, to nechci. S Bohem. Naschledanou. Až zavřeme, tak je ta schůze ROH. Nevíte, co po nás budou chtít, Aničko? Nevím. Asi vás budou podělovat čokoládovýma zajíčky. Je to můj bývalý manžel. Ohromnej. Já mám doma taky tak hezkýho muže a někdy na mě jde až strach, na vás ne? Ne, teď už ne. Naschledanou. No, tím jsme se vypořádali s předposledním bodem. Já děkuju za diskuzi a teď nakonec už jenom krátce. Protože mám vážnou obavu, že bychom sami dopolední nebo odpolední směna nezvládli nápor v pátek, tak vyhlašuju takovou jakousi pohotovost. A sice spočívá v tom, že jak dopolední, tak odpolední směna pojedeme durch od rána až do večera. Nedá se nic dělat. Dali jsme se na tohleto řemeslo a když bereme jeho výhody, tak ho musíme snášet taky jeho nevýhody. A můžete nám říct, jaký máme výhody, smím-li se zeptat? No, to bych taky ráda věděla. No jistě, samozřejmě. Například, že vás od rána do večera tady okukujou mužský, takže není žádný strach, že byste se nevdali dát. No, a z toho máme doma jenom průšvih, že jo? Týká se jen svobodnej samozřejmě, no. A že si můžete v pracovní době nakoupit a perfektně, což taky není k zahození. Dej o tom hlasovat. Je někdo proti? Není, děkuju. No, počkejte, pane vedoucí, a co v sobotu? Co v sobotu? No, co bude v sobotu? Co by bylo v sobotu? V sobotu nastoupí normální směna, která je na řadě. Tak já se na tu naši chatu nedostanu. A to jsem tomu mýmu slíbila, že mu s tím pomůžu. Ten váš bude rád, když si od vás oddychne a nám zase pánbiček a mzdová účtárna to vynahradí na prémii. Takže budete spokojený. Moment, prosím vás, ještě neodcházejte. Musíme si zvolit novou úsekovou důvěrnici za soudružku Janouškovou. No, tak to vem za ní, Já jsem ve výboru, musíte si někoho navrhnout sami. No, to je fakt. Jestli já mám zboží v lednici, dělejte. Jiřinka se hlásí. No. Já bych měla návrh. No. Jaký? Aby to dělala Soudružka, no. Holubová. No to přece nejde, když jsem tady sotva 3 měsíce, sotva mě znáte. Jiřina se hlásí. Mně to nevadí, jak ní mám naprostou důvěru. A to já taky. Já se do jejich ručiček klidně svěřím. Já jsem taky pro, i když si uvědomuji, že teda mít za oponenta někoho takového jako Jandulka je pro mě jako pro šéfa dost nepříjemný. Takže se vás všech ptám naposledy, kdo je pro, aby soudružka Holubová byla úsekovou důvěrnicí? Všichni. Tak vám děkuji. Za důvěru. Takže jste mě vlastně vzali mezi sebe, jo? Musíšte bavit, co to bylo včera v té zelenině?
To bychom spolu nebyli kamarádi. Ale tamhle vás si pořád něco vymýšlí. U vás si každý furt něco vymýšlí. Andulko, vy taky někam jedete? Já ne, proč? No, já jen... Andulko, jestli byste za mě nevzala tu sobotu, já bych strašně potřebovala jet na chatu, víte. Andulko, tohle vás ani nenapadne. A proč ne? Proč ne? Protože se tady 20 roku, když jste mohla tamhle 15 zařívat kancelářskou židli, tak koukejte hybnout kostrou. No, já jen myslela, když nikam nejede, no. My totiž budeme dělat bazének, víte, já bych chtěla Boříkovi pomoct. Poslechněte, vy chataři mě už opravdu jdete na nervy. Vy byste si mohli každý u té svý chatičky postavit nějakou fontánku, bazének, nebo já nevím co, tak já opravdu nevím, kolik mám objednat na svátky šlehačky a po svátcích budu vracet nejméně 300 tvrdých mazanců, že jo? Ale já tu sobotu klidně za ní můžu vzít. Opravdu. Andulčko, ty jste byla zlatá. No, já to jdu hned zatelefonovat Boříkovi, jo? A na revanš! Jenom si s nima tohle, Andulko, začínejte. Víte, jak to dopadne? Že vám budou zobat z ruky. Když se na tu chatu tak těší a mě to opravdu nic neudělá. No jo, ona se těší na chatu. Jak to, že vás nikdo nikam nevyveze? Nevím o nikom, kdo by se na to chystal. To je právě, jak jsou ty mužský pitomí. Taková mladá, hezká ženská, oni kolem vás chodí jako slepí. Hezká, sotvá mladá, vůbec ne. Teda na mou duši nevidí jak kloubový revmatismus. Já bych po vás vyjel jak Fittipaldi, věřte mi. Hlavně si ten revmatismus pořádně namasírujte, protože zítra nás čeká pěkná túra. Dobrou noc. No, dobrou noc, Andulko. Vy čekáte na mě? Ano. Proč? Tak jsem si pomyslel, tak mě napadlo, jak by to bylo krásné, kdybychom si spolu vyjeli na výlet. Na jaký výlet? No takový malý, jen na odpoledne. Někam do přírody. Kolem naší chaty je spousta krásných partií. Obávám se, že vaše paní by na výlet se mnou nechtěla. No, ona by s námi nejela. Co pak by zůstala doma? Ona není doma, ona je v lázních. Dovolíte, musím dát sýry do lednice. Promiňte. Dobrý večer. Dobrý večer. Je tady velikonoční úklid vrcholí a já jsem ještě ani nezačala. Co to děláte? Pastou to zatracený linoleum. Co vám udělalo, že jste tady tak rozhodlený? V krávě nám řekl, že se musí hodně pastovat. Že potom je nezničitelný, tak já to pastuju jako blázen. On sice je nezničitelný, ale každá šlápota je na něm vidět. No podívejte se, já už doma nosím bavlněný ponožky a pořád mám šlápoty. Já vám něco řeknu. Když je něco špatný, tak je to největší tragédie, jaká se může přihodit. Je veliká pravda. Tak vám přeju šťastný a veselý pastování. Vítáme tě doma, pojď se s náma napít. Podívej, co mi táta přines. Michalko, nalej mamince. Ne, děkuju, nebudu. Dobrý večer. Mami, jak se ti v tom líbím? Co pak ty piješ? Ale prosím tě, teď už je to dospělý člověk. Nebej to má dcera, tak se o ní porvu se všema chlapama na světě. Tak se mi zdá, že jste si v klubu něco slíbili, ne? No. Já jsem to vydržela ze všech holek nejdýl. Tak já jdu udělat večeři, můžeme tě pozvat, jestli chceš. Děkuju uctivě, ale my jsme všichni tři už po jídle. Naše Michalka totiž udělala zcela bájeslovnou krmi. Je to dáma na vdávání. Ale nám bys to chvátala. Víš toho, kdo bude mít čest stát se tím chotěm, tak toho budeme secakra vybírat. Viď, mami? Já nikoho nechci. Já si jdu něco sníst. Ale přijď potom. Máme pro tebe fantastický projekt.
Lucko, nezlobíš se? Ne, to víš, že ne, já si tady něco vezmu. Chceš od nás? Já jsem se chtěla před tátou vytáhnout. Chápeš? Chápu. Tak dík. Když nemůže jít hore k Mohamedovi, musí Mohamed hoře. Jdeme ti zvyslat fantastický plán. Poslouchám. V neděli, přesně v hodinu H, to je v 10, aby jsme se trošku vyspali, vyrazíme z místa N, to je tady odtud, na dvoudenní velkolepý vejlet do naprosto neznámých končin. Prostě zatočíme tuškou takhle nad mapou a kde se to špičkou zastaví, tak tím směrem vyrazíme. A vařit budeme na vohni. A spát budeme pod stanem. Bude-li vodný počasí. Co tomu říká naše vrchní velitelka? Vrchní velitelka pán schvaluje. Jen se mi prosím vás nenachladněte. Moment, tomu já nerozumím, jak to nenachlaďte. Jdeš přece s námi. Já? No samozřejmě. Petře, Michalo, slyšíte to? Mámo. Peťulko, já mám strašnou spoustu práce. Ale práce je byla, bude každý den, ale Velikonoce jsou jednou za rok. Ne. Víte co? Jeďte sami. Z každého místa mi přivezete nějakou maličkost a já potom budu hádat, kde jste všude byli. Hádání necháme babičce a ty pojď s náma. Pojď, mami, pojď. Nemůžu, opravdu nemůžu. A proč? Vždyť už jsem ti přece řekla proč. Já bych tak rád, aby si jela. Tak ji nenuť. Ty si s náma nechce. Jdi otevřít, Michalo. Je tam nějaký pán a chce s tebou mluvit. Co chce? To nevím. Ale přines velký dárkový koš z tomu potravin. Děláš si legraci? Se jdi podívat? Já jdu taky. Ty nikam nelez. Co se děje, pane Vilímek? Dobrý večer. Já vám to všechno vysvětlím. Já jsem se přišel omluvit. A já bych potřeboval s vámi na 10 minut mluvit. To nemohlo počkat do zítřka? Ne, nemohlo. Já jsem nikdy po nikom v životě nic nechtěl, tak jako teď chci, abyste mě vyslechla. Jenomže já vás teď nemůžu pozvat dál, mám tady návštěvu. No to nevadí, já na vás počkám venku. Tak dobře, tak běžte dolů, já za chvilku přijdu. Děkuji vám. Odpusťte mi, že jsem vás tak vyrušil. Musím na chvíli ven. Tak se tu bavte zatím beze mě, já jsem hned zpátky. A můžeme si vzít něco z toho košíku? Ne, to raději ne, to nechte být tak, jak to je. Nani, Co je? proč jsi mi neřekla, že něco máš? Já bych se ti do toho výletu nemontoval. Nic nemám, děkuji. No já chápu, že mi to nechci říct. Povídám, že nic nemám a kdybych měla, je to moje věc. Děkuji vám, že jste přišla. Ale nezlobte se, nemám mnoho času. V první řadě bych vám chtěl říct, že jsem nemluvil pravdu, když jsem vám říkal, že moje žena je v Lázních. Moje žena je tady, ale já jsem se od ní odstěhoval. A proč? Kvůli vám. To snad nemyslíte vážně? Naprosto vážně. Víte, mezi mnou a mojí ženou to už dlouhý léta neklapalo. Děti nemáme, nemůžeme mít
Ale jeden ani druhý jsme jaksi neměli důvod z toho svazku odejít. Až když jste přišla vy, tak se ten důvod objevil. Po strašně dlouhé době mám pocit, že jsem konečně našel někoho, pro koho má smysl žít a něco dokázat. Neumíte si představit, jakou jsem měl radost, když jsem zjistil, že jste rozvedená. Já vím, že je to ode mě hloupě, ale je to tak. Zpočátku jsem to všechno před svou ženou tajil, ale pak to na mě poznala a já jsem se přiznal. Co jste přiznal? Vy jste jí něco o mě říkal? Kde pak to bez vašeho dovolení nikdy neudělám. Ale to je vedlejší. Já jsem tady, protože jsem vám to všechno musel říct, že už jsem to nemohl vydržet. Ale to už jsem říkal, ne? Ano, to jste říkal. A nechtěla byste teď chvilku mluvit vy? Proč já? Já nechci, abyste řekla ano nebo ne. Já bych rád, kdybyste se zamyslela nade mnou a nad sebou. My oba jsme teď v takové životní situaci, že bychom se mohli pokusit o nový život. Já bych proto udělal všechno na světě, věříte mi? Jistě, vždyť já přemýšlím o podobných problémech jako vy. Nevím, jestli začnu to, čemu říkáte nový život. Učím se teď starat se sama o 2 děti, to není jednoduché. Já bych vám v tom pomáhal ze všech sil. Jenomže děti pořád myslí na tátu, musí si spíš odvykat. Nemůžu po nich chtít přece, aby... Ale vždyť nejde o ně, jde o vás. Máte pravdu, nemá smysl schovávat se za děti. Vy jste mě přímo oslovili, já vám musím přímo odpovědět. To chcete říct, že mě odmítáte? Chci říct, že to nemůžu přijmout. A to mi nemůžete nechat aspoň malou naději? Ne. Ani naději? Pane Vilímek, já nestrádám, mám 2 děti, starostím nad hlavu. Nemůžu si vůbec představit, že bych se mohla zamilovat. A když nemám ráda, tak se přece nemůžu nutit. A to vy vždycky víte hned, jestli máte nebo nemáte? Já už musím domů. Já vás svezu, mám tady vůz. Ne, děkuju, mám to kousek. Nezlobte se na mě. My tady budeme spolupracovat, já nevím kolik let, a já bych nerada, aby mezi námi zůstalo něco nejasného, nebo dokonce nedobrého. Vy pořád ještě věříte, že se váš muž k vám vrátí? Dobrou noc. Nebo máte snad někoho jiného? Vy mi nepodáte ruku? No, promiňte. To jsem ráda, že jsem vás tady našla. Zapomněla jsem si klíč. Muž není doma, já se nemůžu dostat do baráku. Myslela jsem si, že tady najdu ještě uklízečku, ale kde pak ty asi konec, co? A co pak vy tady děláte? Povídáme si. Jo. Pan Vilímek se mnou potřeboval něco projednat. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Už si můžu vzít něco z toho košíku? Ne, Péťo, raději ne. Ten pán to ještě nedovolil. Ten pán to sem donesl vlastně omylem, víš? Táta už je pryč? Někdo mu telefonoval, tak musel utíkat. Ale na ten výlet pojedem. To je dobře. Co ti chtěl ten pán? No, ale něco se stalo v obchodě, víš? On je z obchodu. Asi jim tam ten košík přebejval, vi? No, asi něco takového. A co takhle si pak do postele, co tomu říkáš? Já se ještě musím učit básničku. Tak se utíkej učit, proč se tady zdržuješ? Protože není slušný, když se bavím se starší paní uprostřed řeči odejít. Všechno proběhlo v pořádku? Jistě. A u tebe? Jistě. Jak jste se domluvili na výlet? V neděli ráno. Půjdeš s náma? Ne. Kvůli tomu dárkovému koši? Ne. Kvůli sobě. Taky mě chceš namlouvat, že ten pán přišel kvůli tomu, že se stalo něco v práci? Nejsem sice tak malá jako Pétě, ale zkus to, možná, že ti uvěřím. Ten pán přišel, protože se mi potřeboval vyznat ze svých citů. Já jsem mu řekla, že to u mě nepřichází v úvahu, to je všechno. Tak proč s náma nejedeš? Michalko, už nejsi tak malá, abys to nechápala. Ale já to nechápu. Podívej, táta se rozhodl, že se mnou rozejde, já jsem s tím nakonec souhlasila, tak přece nemá smysl, abychom se dál stýkali.
A co když to má smysl? Ne, nemá, věř mi, že nemá. Kdybys chtěla, tak by to smysl mělo. Oba nechceme, nejen já. Jak to víš, že táta nechce? Jak to víš? Míšo, rozvod přece není záležitost jednoho slova nebo jednoho večera. A snad ani jedné nevěry, ne. To je hrozně bolavá věc. Nespěchně na mě neútoč, Míšo, nech plynout čas, ať všichni poznáme, jak na tom vlastně jsme. Rozumíš mi? Rozumím. Já ti rozumím. Víš, já bych byla strašně ráda, kdybyste se s tátou zase sešli. Já vím. Ale neboj se, já na tebe nebudu pospíchat. Nebojím. Víš co? Na ten vejlet nejezdí. Ale kdybys někdy příště jet chtěla, tak mi to řekni a já to zařídím, jo? Dobře. Řeknu. Noste pivo, dochází. Vystřídejte Soňu v pokladně, je tam už moc dlouho a začíná se plít. Mlynářovou nechte, ta vydrží všechno. Kafe melte furt dál a nezapomeňte nabízet všem ty zatracený zajíce. Prosím vás, nedělejte mi z toho pyramídu. Někdo vám do toho strčí a co si na ně potom vezmete? Pani pozor! Holubová byla včera viděná s Vilímkem. Co? Vážně? Ty se Káško, tady načepala. Holubová vzala hákem Vilímka. Aua! Bábino, nemůžete se dívat? Mám nový lodičky. Ty se taky nedíváš. Šéfka si ti něco zašla s Vilímkem a ty chodíš jako slepá. Cože? To jste si ale zrovna teďka vymyslela, že jo? Vymyslela, že dál. Aua, počkejte. No. Uvidíš, co ti řekne. Tam je přímo ruka v rukávě. Ten ementál. Tady je, tady. Lukáš, dochází. Teď nám vezete sterilovaný zelí, to je trochu pozdě. Nepotřebujete tatarku? Ne, děkuju, teď ne. Tak pojď, Oli. Já už jdu. Ti dám tatárku. Hrajou tu na mě činohry jak ve Zlatý kapličce. Dejte mi ty 2 plátky. Ne, ty krajní, ale ne, z toho druhého kraje, tenhle nějaký oschlý. Myslíte tenhle? A ne, no tak to vy radši dejte ten ze začátku, oni jsou oschlí všechny. Určitě ne, ráno jsme bochník nakrojovali. Tyhle mají víc kůry než ty ze začátku. V žádném případě krajíme je tak, aby měli kůry všechny stejné. Víte co, dejte mi tenhle. Ten budeme teprve krájet. No tak mi ho ukrojte. To si musíte chvilinku počkat. A proč bych čekala? To jste měli mít připravený už dávno. No milá paní, ale to bychom tady museli přespávat. Ještě prominout, ale krájíme sír tak, aby neosil. Vy máte na všechno. Mladá paní, kvůli vašim 10 deka ementálů snad přijdu o celý Velikonoce. Baví se s váma někdo, nebaví, tak si měla stavit. Radši na hledu! No, nemáte ohledník, já chci jenom kvalitní složení, nic více na podstatnou právo. Na sekírování právo. A vy nemáte co zapomínat, ne? My jsme tady debatovali, já jsem mezi tím nakrájela ten sír. Tak, který račte? No, to je jedno. To si můžete vybrat. Ať vidíte tenhle. Majolku klidně. Bravo. Bravo. Nashledanou. Další, prosím. Teď já, mladá paní, já budu nedotat. Dáte mě 4 kila toho salátu, no? A pro ženský nějaký lepidílko, teda ten vermutek. A pro mě a pro zetě tam to víno červené, to bude na krvínky. Ano, vermutek. A salát vám nezabaví. Popadla za křídlo a vynesla skvěl. Tak kdo myslí, že to takhle vydá, ona nebo já? No jo, ale kdyby se takhle měla přemáhat denně chápej, to si úplně zdrchám nervovou soustavu. Vůbec ne, právě takhle si zachovám klid i pro děti, když přijdu domů. Děkuji vám, Vada. No, nejen pro děti. Pro koho ještě? No taky pro mužika. Kdyby byl, taky pro něho. No, on by se našel. Chci se podívat kolem sebe.
Počkejte, paní Ano, já vám to otevřu a donesu na půl. Ale kde pak jste hodný, ale já to zvládnu. Jo, Všecka čest. Dobře, jako má člověk párou, když je zamilovaný. To už si nepamatujete, já si nemám ještě co pamatovat. A je to prej děsný. Ještě kdybyste tak viděl, čemu se vlastně smějete. Já to vím náhodou, moc dobře. Pane Vilímku, prosím s vámi mluvit. Zavolení, prosím. Ano, teď hned. Jsem vám k dispozici, prosím. Ne, to stačí tady. Kalášková roznáší. Mně jsou takové řeči krajně nepříjemné. Nechte lidi mluvit, co vám na tom záleží, Aničko. Mně na lidech záleží i na mě. Já vás moc prosím, abyste to zarazil. Co mám zarazit? No především to řekněte Kaláškovi. Co jí mám říct? Aby s tím přestala. A s čím aby přestal? S tou lží přece. Ale ona vlastně nelže. Ona nás opravdu spolu našla. Jasný povahy. Udělají si rande na Velký pátek uprostřed nakupovacího blázince. Vy jim na to nic neřeknete? A nemyslete na to. Za pár hodin končíme a začínají svátky. Vy to těm lidem nevysvětlíte? A vždyť na tom přece nic není. Pojedeme ven, Aničko. Budeme chodit po lesí. Jak to, že na tom nic není, když si teďka o mě A proč nechcete jít se mnou? Paní Ano, nepotřebujete něco? Člověk přece musí toho druhého napřed poznat, aby se mohl rozhodnout, ne? Víte, tak hodně otevřte mě lidnici. Tak vy opravdu nic neuděláte? A vy si to opravdu nerozmyslíte? Prosím. Když vychladne, tak ho můžete pustit. Kde jste byla? Měla jsem nějaké zařizování. Jakého druhu zařizování? Něco na způsob úklidu. Jste někde uklízela? Co nešlo uklidit, zavřela jsem do lednice. Prosím. Já jenom na moment, já vás nechci dlouho zdržovat. Vážený soudružky a holky moje zlatý, já vám jdu poděkovat upřímně i za Vilímka, že jste to všecko vydrželi, že jste udělali tolik pro to, aby těch 1000 zákazníků, kteří k nám chodí, měli pěkný svátky. Já vím, že jste se nadřeli. Možná, kdo nerozumí obchodu, by řekl, že to nic není, je to jejich povinnost, ale mě věřte, já dělám tu hokinařinu už nějaký pátek, tak vím, že toho bylo až moc. Takže vám za to děkuju, těm, kteří zítra nemají službu, přeju hezký Velikonoce a vám všem potom dohromady dobrou noc. Dobrou noc. Hezky se vyspěte. Vy taky, ale hlavně nebuďte mě nevěrný, ale... A veselý Velikonoce. Pěšky. Já si vám poroučím. Dobrou noc. Já se vám taky poroučím. Naschledanou. Andulko, co jste mi to udělala? Dát mýho zástupce k ledu, to se dělá? Už ho vytáhli? No co pak, vytáhli jsme ho hned, ale já z něj teď nemůžu... Naschledanou. Já z něj teď nemůžu vytáhnout, jak se to stalo a proč se to stalo. On říká, že neví. Ale ví to. To on moc dobře ví a vy už myslím taky, ne? No tak, já vím akorát, že jsou takové chvílky v životě mužského, kdy je potřeba trochu schladit, ale k vám jako k takovému něžnému stvoření se to moc nehodí. Soudruhu vedoucí, já vám slibuju, že už to víckrát neudělám. No, buďte tak hodná. A když tak se obraťte na mě. Já aspoň doufám, že jsou mezi náma přátelský vztahy. Jsou? No jistě. Jenomže jsou věci, které si ženská musí vyřídit sama. No. Ale já příště přijdu. No, Andulko, nepokazte si to tady. Dobrou noc. Dobrou noc.
Andulko, nezlobte se, že vás držuju. Já jsem vám chtěla jenom říct, abyste se nezlobila, já to tak nemyslela. Co jste tak nemyslela? Dobrou noc. Dobrou noc, jako, že vy a Vilímek něco spolu máte. Někdo něco takového říct musel. Já neříkám, že jsem to neřekla, já jsem to řekla, ale neříkala jsem to, co potom oni říkali. Zapomeňte na to, to už je za námi. Opravdu se nezlobíte? Ne, jistě, že ne. Andulko, a máte za mě ten zejtřek? Samozřejmě. Jste strašně hodná, Bořík bude hrozně rád. No tak vám moc krát děkuju. Do smrti dobrý, jo? Není zač. Dobrou noc. Dobrou noc. A v úterý vám přinesu první sněženky. To budete moc hodná, děkuju. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem vás viděl v zrcátku. Jedete pozdě, my už máme zavřeno. Ale no tak, třeba to se mně stává každý druhý den. Já už vám nemůžu nic prodat. To nevadí. Já přijdu zítra. A dneska máte co jíst? A třeba to já si někam zajdu. Zítra sloužíte? Sloužím. A to nejdete ani trochu ven? Ne, vy ano. Taky ne. Jet sám na výlet, to se mi nějak moc nechce. No. Znáte to? No, vlastně neznám, já jsem nikdy sama na výletě nebyla, tak neznám. No. Tak se mějte hezky. Vy taky. A zítra nashledanou. Nashledanou. A nechcete se mnou svést? Ne, děkuju, já to mám kousíček. Já nemyslel domů, já myslel na ten výlet. Nashledanou. Nashledanou. Tak to ne na výlet, to rozhodně ne. Promiňte. Dobrý den. Dobrý den. Co pak si to nesete pěknýho? Víte, že ani nevím. Dali mi to, tak to nesu. Dobrý den. Nesu vám ten koš. Nesu ten koš, co si tady soudruh vedoucí objednal na shledanou. Udělalo se vám nevolno? Málem. Ale už je to v pořádku. A když mě přinesete z Beringu šampaňského, tak mě nic ke štěstí nebude chybět. Ahoj. Ježkovi zraky. Vy máte šichtu? Mám, proč se ptáš? To znamená, že já ji nemám a stávala jsem zbytečně. Ne, já jsem tady místo Kaláškový. No proto, jinak mě normálně trefil šlak. Chceš zůstat tady, nebo půjdeš k regálu? Ne, zůstaňte tu. Vy. Já jdu dospávat do skladu. Budu za klasnicema. No, hlavně buď za klasnicema, estrádičko. Dobrý den. Tak jdeme. Andulko, co to na mě hrajete? Kdo vám ten koš dal? Co pak jsem mohla tušit, že tam bude paní Choť, zrovna když ten koš budu vracet? Jo. Co? Ne. No, posledně vy máte ale dár, kam přijete tam kolem sebe dělat pěkný vinec. Tak hodná, Andulko, uklidněte se, už na to máte leta. Já jsem klidná až moc, no. Ale ti kolem mě tak nějak. Co uděláme s tím košem? A co uděláme s košem, to je to nejmenší, dáme ho holkám ke svačině jako za ROH. To je výborný nápad. No jo. Teď oni byli mezi sebou takový rozvadění a najednou jdou na společný výlet. A ona ještě přijde, jako aby spolu nestratili ani minutu. Víte, že jim to přeju? Jo, to chápu. Já si dokonce myslím, jestli vy ti dva jste nedá dohromady. Co? To si něco namlouváte.
nedávalo zkrakanou. Pěkně mazej. A příště už ti naplácám na holou, holčičko, víš? Jiřinko. Přála jste si něco? Viděla jste ho? Koho? No toho dětka opelichaného. Kupoval si u vás šampus. A co se stalo, nezaplatil? Něco daleko horšího. Povídal mi, jestli by ho nechtěla. Že je vdovec, že má peněz jako šlupek a že mu bude o svátcích smutno. Co jste mu odpověděla? Aby v jeho věku myslel na modlení a ne na takový lumpárnu. Možná mu ale opravdu bude smutno. No, to se ví, že bude, ale to mě taky ne. Tak už to na světě chodí. Starý člověk má rozjímat a ne hledat toho druhého na povyražení. Jo, a tak je mi moc divný, odkud ty peníze vůbec má. Slávočkovi. Promiňte, prosím vás, já jsem... Slávočko. Děkuji. Posílá vám to ten pán, co právě odešel. Omluvte mě na okamžik, prosím. Adelko, nebojte, smutná, za chvilku zavíráme. Já nejsem smutná. Přece si nebudu brát na výlet kabát. Bude ti zima, nemysli. Tak mi dej pod bundu třeba 5 svetrů, ale kabát si nevezmu. Ale rukavice si vezmeš, aspoň do kapsy. Já jsem hotová. Kde to váze? Tohle ti sluší. Jo? Míšo, dáš mi na Petra pozor. Jasně, dám pozor na oba. Hurá, táta je tady. Ahoj. Tak lidičky, kde to vás nejede? Tak zítra do 7 večer, jak se mi vrátíte. Neboj, mami, já budu hlídat čas. Dáš si kapesník? Jasně, tak ahoj. Ahoj, no co, pusu mi nedáš? Dopa. Maminka, já na tebe budu vzpomínat. Já na tebe taky. A čti si knížku, aby tě nebylo smutno. Dobře, budu. Míšo, víš, co jsi mě slíbila? Já vím. Ahoj. Ahoj. Děti mají rozdělené jídlo na 2 dny. To bylo zbytečný, já to mám v autě spoustu. Tak šťastnou cestu. No, a ty se tady měj hezky, ahoj. Jedou na výlet, že? Ano, jedou na výlet. A s panem otcem, že? Ano, s panem otcem. Vy s nima nejedete? Ne, já s nima nejedu, nashledanou. Nashledanou.
Je, mami, to si ty nazdar. Potkala jsem je dole. Jo, chtěla jsem jim dát ty zajíce. Pacienti toho přinesli hromady. Ale jak jsem viděla toho chlapa, tak jsem na všecko zapomněla. Tak si jeli na výlet, co? No, na výlet. No. Sami 3? Jak jinak? A co ty? Co já? No? Je mi hrozně smutno a cítím se být sama. A co pak by se tam někde u vás nenašel jeden jediný mužský, který by tě pozval na výlet?